Já jsem gotový, teď to u dalšího replaye z Tesseru, tentokrát s tankem 112, který byl nenápadně přidán do hry někdy v pondělí v noci. A tento tank je prémiový tank čínský, tier 8, a má dělo, které vypadá trošku srandovně na tomto tanku. Víte, že to má úplně to samé dělo, jako má tady, T34-3. Ovšem na T34-3 mi to dělo přijde nějaké, no nevím, mě přijde delší skoro i, nebo rozhodně vypadá na tom tanku líp než na tady tom. To vypadá divně, řekněme. Ale každopádně o tom, tento tank až tolik není o tom, jak vypadá. Tento tank je hodně podobný tanku IS-6. Ale musím říct, že tento tank je lepší na souboje s tanky vyššího týru než tank IS-6. A je horší na souboje s tanky nižšího týru než je tank IS-6. Jak to? Jenom to tady vysvětlím. Tento tank má tady ten horní plát a věž na tomto tanku je rozhodně lepší než u tanku IS-6. Ten horní plát je 120 mm, víte, že je hodně dobře sklopený, to dinga hodně. A věž má asi 240 mm a tak to jen tak nic neprorazí. A dělo je to samé dělo, jako má IS-2. Ale nutno říct, že tomuto dělu bylo Pači 8.8 nerfnutá penetrace u hitu, stejně jako u T69, u IS-2, u T34-3. Už nemají tyto dělat 300 penetrace z hity, což bylo naprosto šílené, a už mají 250. To ovšem stačí pro tento tank, s tímto tankem můžete porazit i 85 spodního plátu s těma hitama. O čem si může IS-6 se svými 217 mm penetrace jenom zdát, nechat zdát. Takže co tento tank jakoby postihuje, že když má tady ty dobré vlastnosti oproti tomu. Takže ještě je relativně rychlý, nemá teda moc koní a může se trošku rozjet. Ale co je teda špatná stránka tohoto tanku, takže to dělo nepálí moc rychle. Pálí pomaleji, než pálí dělo na IS-6, než pálí to samé dělo na 110 a na většině takových tanků. Co je další věc a hlavní věc, že ten spodní plát je vyroben z papíru. To je skutečně velký problém, když bojujete s tanky nižšího týru. Věřte mi, při velkém natočení i přibližně asi tolik, prostě co nejvíc, co to šlo, aniž bych penetroval už v pohodě boky, jsem si vzal E25, týr 7, prémiové TDčko, na které se obecně nadává, že má velice nízkou penetraci. Prošla každá. S normální municí. Každá prošla do spodního plátu. I prostě při nějakém takovém úhlu prošla úplně každá. Co to znamená? Znamená to, že tento tank je proti tanku nižšího týru není až tak dobrý, protože nemá takové DPM a bůh ho prorážet do spodního plátu. Ale proti těm tanku vyššího týru naopak on je může celkem prorážet s těmi hity. A jak má dobrou věž a ten horní plát, tak je mnohem větší šance, že je dingné než u IS-6. Což je teda asi tak všechno k porovnání mezi těmito dvěma tanky. Ještě bych rád zmínil, že boky 112 nejsou ani náhodou tak dobré jako IS-6. Což je další věc, proč je IS-6 lepší proti tanku nižšího týru. Takže mě prorazil v pohodě, já ho také, nevím jestli pál hity, ale nemusel spodní pát, naprosto bez problémů. Naprosto bez problémů. Tady vyjíždí trošku jelo, já jsem bohužel nedostal možnost mít druhou ránu na něj. Víte, že tento server je trošku teďka zaspamovaný těmito tanky, takže to jsou tanky, které nemají moc velkou penetraci, ale mají celá slušnou penetraci z hity. Každopádně, tak jako tak, to není úplně dobré. Teď víte, že jsem dignul ho do boku, ale to byl opravdu velký úhel. A super pressing je předtím prorazil kamion než do spodního plátu. Nepotřeboval góry, nepotřeboval. Opět je tam ta 112, který myslím, že je nějaký někdo z Evropy. Teď mě dingo, já jsem mu dal do spodního plátu, víte, do Galmantetu ani náhodou. Mě neprorazí. A ten spodní plát, víte, tady mám 175 penetrace. Naprosto bez problému. Teď mířím tam znova, zase, úplně bez problému. Kam porazil tu druhou 112. Aha, spodní plát. A jedna ráno ho porazil i do horního plátu, to je pravděpodobně... To byla pravděpodobně heat. Takže super pressing jak dingnu do plátu, do boku, bohužel jsem trošku prodal svůj posádku s IS-2 kromě velitele, takže tady nemám až tak dobré opravy. Ale víte, že teď mě i prorazil do boku, jo.
a byl jsem docela dost nangován, takže ty boky nejsou ani náhodou tak dobré jako u JS6. A i ten horní palát dingnul, rozhodně horní palát může dingat dost dobře, ale kolikrát vás tam budou lidi střílet. Jako na tuhle vzdálenost s tímto dělem musíte bojovat na blízko. Toto dělo není ani moc přesné, ani nemá moc velkou penetraci, míří dlouho. A tak musíte s tímto dělem bojovat na blízko a na blízko vás budou trfovat jak nic. A tanky jako E25, Carnovan, Komet a podobně tanky, co mají velkou přesnost, vás budou prorážet v pohodě i na dálku. Takže do boku Super Pešinka také můžu prorazit, když už je takhle. Super Pešink je teďka předělaný a s tímto dělem bych vlastně ještě neprorazil do horního plátu, ale s dělama, jako má Tigr, už se dá i docela dost dobře prorážet do horního plátu Super Pershing. Potom jak byl předělán. Dříve to jste mohli prorazit tak s IS-3 do horního plátu. Tady pod dělo, tady. Tady ne, ale tady jste ho mohli prorazit v pohodě a teď už to prorazíte i s Tigrem. Takže Super Pershinga bych teďka po peči asi moc nedoporučoval. Tento tank je jeden z kandidátů na jeho náhradu. Nemám tušení, kolik stojí goldů, což je asi docela rozhodující. Ale nutno říct, že ať stojí kolik stojí goldů, já bych si tento tank nekoupil. Můj palec nahoru ode mě nedostane. Tento tank ne, jakože ho doporučuji a že se mi líbí s ním hrát, ne. Pro mě prostě ty jeho weak spoty jsou moc papírové. Přesnou zapojbu víte, že je téměř nulová. Do boku nebo do spodního pátu vás práží naprosto bez problémů. Dělo není moc dobré. Nemá tu rychlost palby jako má IS-6, sice má lepší hity, ale úplně řečeno jako kupovat si prémiový tank, který se kterým budete bojovat proti S75kám, ale za povinnosti, že budete používat hity, to bych opravdu jako nechtěl. Což znamená, že tento tank bude vydělat mnohem méně než IS-6, protože IS-6 prostě přijde, zničí ty malé týry těch tanků, ty tanky malých týrů, úplně rozseká, protože bude víc dingat, má lepší rychlost palby a tak. Víte, že ale věž dinga i do boku docela. Ale tento tank asi ne, a prostě nerozseká ty malé týry, může víc rozsekat velké týry, ale musíte palit hity a to pak už člověk nevyděláte. Proč byste si kupovali tento tank, nevím. Quickie Baby musel líbil, mě teda moc nevíte, že tento tank trošku je skotý dělo, asi tak na minus 7 možná, ale to není jako nějaká prodejní hodnota pro tento tank. Jako opravdu, že vás práží dělo ze 150 penetrací každou ranou. Když jste náhodou narazili na Štuga 3, který vůbec nemá proti vám ani co dělat, jo, tak vás prorazí každou ranou do spodního plátu, každou ranou. To je opravdu jako nedostatečné, tento tank má horší spodní plát o dost, než má třeba typ 59. A to je docela špatné, jako na heavy tank. Každopádně tady v té hře jsem si vedl docela dobře, ale to bylo spíš tím, jak jsou nekňubáčtí protihráči na T-serveru. A víte, jsem toho mnoho nedinglu. Do věže ano, tam to může dingat velice spolu, do horního plátu ano. Boky? Nic moc. Spodní pád. Katastrofa. Tento tank ode mě palec nahoru rozhodně nedostane. Takže pokud se vám líbilo toto video, dejte like, já jsem Gotvi a čau.